Prvá liga slovenská a ideme k tej českej. Každý deň totiž v programe predstavujeme českú aj slovenskú architektonickú scénu. Sme vo federálnych farbách, bielej, modrej a červenej. No a porovnávame, ako to funguje na jednotlivých scénach, čo nové prinášajú, akými cestami sa vybrali, kde sa stretávajú. No a pokračovať budeme ďalej opäť kategóriou Prvá liga. No rozhodne sú smelí, inovatívni, originálni, nonkonformní, materiálovo jednoznační. Tak dnes na českej scéne pôsobia žalskí architekti. Za ich návrhmi a realizáciami je cítiť obdivuhodnú sviežosť, odvahu, hľadanie nových ciest aj za cenu búrania zavedených pravidiel. Ich tvorbu môžeme vnímať aj ako samozrejmú cestu k experimentu, ktorý je podložený modelovaním, skicovaním, priestorovým a kolážovým stvárnením. A mám pocit, že nás čaká ďalšia mimoriadne inšpiratívna prezentácia. Je s nami Jan Žalský. Dobrý večer, vítajte na dňoch architektúry a dizajnu. Dobrý večer. A teda mám tak zvláštne to zaznie, ako sa to opýtam, ale teda verím, že pochopíte v dobrom tú otázku. Vy ste zahraničný host, my sme online vysielania, sme zvyknutí na Zoom, spájať sa teda prostredníctvom internetu s našimi hostiami. Čo tu robíte v Bratislave? Prijal som na pozvání. A sme vám takí vzácni, že to stojí teda za takýto osobný príchod, lebo my si to maximálne vážime. Určite. Sme radi teda, že prispiejete svojimi myšlienkami do programu Dni architektúry a dizajnu. Priestor je váš. Ďakujem mnohokrát. Ešte jednou dobrý podvečer. Tak, moje jméno je Jan Žalský. Dá se říct, že můj profesní život hodně ovlivnily dvě věci, nebo v podstatě jedna osobnost, a to konkrétně osobnost Emila Přikryla, což je profesor na škole architektury Akademie výtvarných umění v Praze. Já jsem u něho studoval regulárně ty 3 roky, tak jak to bývá, po bakaláři, a pak, což možná bylo daleko zásadnější, jsem se k němu vrátil po asi 5 letech praxe jako asistent, kde jsem tam strávil asi 2 roky. A myslím si, že jsem se u Emila naučil otevřenosti. A zjistil jsem, že je to celá jako podstatná vlastnost, která třeba znamená, nebo která dovede, že se lidi začnou zajímat. První obrázek je vlastně print screen z našich webových stránek, který vlastně by nikdy nevznikly, ty webovky, bez té otevřenosti, kterou jsem se jako naučil od Emila, protože ten člověk, který je vytvořil, je velmi nadaný, otevřený, inspirativní. A velmi rád s ním spolupracuju. Maxi, díky. Já bych dnešní den nebo dnešní povídání zkusil bez světovosti. Já pocházím ze Sudet. Asi ve 14 letech jsme se přestěhovali do Polabské nížiny, konkrétně do malé obce Čeperka, což je ten červený puntík. Z Čeperky jsem se pak i v rámci školy vlastně přemístil, nebo na školu přemístil do Prahy, a tam už jsem zůstal. Dá se říct, že na Sudety jsem zapomněl, nicméně je dost možný, že Sudety na mě ne, a teď spíš myslím svoje povahové rysy, než to, že bych tam poznal nějaký lidi, nebo lidi, který jsem tam znal. Já bych vás rád provedl po Čeperce. Z nádraží bych vás rád zavedl do ulice, protože si myslím, že tohle to vypadá jako ulice, ke který mám vztah a v který je i realizace podle návrhu respektive našeho projektu. Ten dům v popředí, to je dům pana Záruby, tam jsem hrozně rád chodil na Velikonoce, bohužel minulý rok zemřel. Ten dům zatím s tou šedou střechou, takový ten v podstatě výrazně menší než ty v vozovkách vesnický domy, které na ty ulici jsou, tak ten, o tom bych rád dneska více pohovořil, a ten dům, který je zatím s tou střechou červenou, ten s tím souvisí.
Tak, rád bych vás provedl dneska domem, který vznikl pro Lenku. A Lenka v té době byla sama a s dvěmi dětmi. S tím, že hlavní zadání bylo, aby ten dům vlastně byl jako malej. Jo. Ten dům vznikl z hodou okolností na zahradě, kde jsem strávil spoustu času, protože jsem žil v tom domě, který je v popředí, ten bílej. Ten projekt nevznikal ideálně nebo v ideálních podmínkách. Ten rozpočet na ten projekt a na ty projektové práce nebyl moc velký. A člověk vlastně byl nucený, aby se zamyslel nad tím, co teda na tom domě podstatný být má, protože musel nějakým způsobem efektivně s tím časem pracovat. Tohle to je, prosím vás, detail jednoho místa toho domu. A je to stěna směrem na terasu. Já bych teďka si dovolil vás kolem toho domu provést. Toto je, prosím, pohled na vstup. Vstup, práh, velký témata, spousty architektů, sociologů, psychologů, filozofů. Těch momentů, kdy vlastně tam je průhled kolem toho domu možný, těch je tam víc. Tohle je průhled, pohled na terasu, která je chráněná od ulice. A ten dům je vedle lesa. Tady možná by se dalo zmínit, že ta dřevěná stěna v podstatě schovává sloupek přesahu střechy, který jsme se statikem nedokázali vyřešit tak, aby tam sloupek nebyl. Tak když už tam ten sloupek je, vytvořili jsme v podstatě kolem toho skříň, která obsahuje, do který se vejde věci potřebné na zahradu. Tak, ta terasa si myslím, že je jeden z ústředních motivů venkovního řešení toho domu. Tohle je pohled jeden a tohle je pohled druhý na tu terásku. Tohle je takový vzdálenější pohled, kdy je snad i vidět, že ten dům je v podstatě do L. Ta ulice je teďka na vaší pravý straně. A není tam možná moc zřetelný, nicméně pravda je, že ta ulice je o trochu vejš. Jo. Tady je to o trochu vejš a takhle to padá dolů. A myslím si, že bydlení na vesnici a v rodním domě je opravdu o tom, že máte spojení s tím terénem, s tou zemí. Takže jsme se snažil jsem se, aby byť ten drobnej hub, nebo ten drobnej terénní vlastně jako zlom, se nějakým způsobem propsal do toho domu a ten dům si sedl na to místo. Já se musím přiznat, že mám slabost pro kresby a třeba kresby Petra Cumtora. A myslím si, že při tom kreslení tuškou na stole v měřítku, kdy máte opravdu pod kontrolou, jak je ta věc veliká, takže si vyvarujete spousty chyb. Taky máte čas ty věci promýšlet a to spojení ty ruky s tou hlavou je přeci velký téma. Na tomhletom výkrese by mělo být zřejmé, že hlavním motivem toho domu je jeden prostor. Je to vlastně jako obytný prostor, místnost, a která v sobě obsahuje to výškový, to vyrovnání se s tím výškovým zlomem. No a pak na koncích toho prostoru, té místnosti, je spíš a ložnice. Ložnice a spíš jsou stejně velký. Jsme na vesnici, do spíže je potřeba dát spoustu věcí a ložnice mohla být malá, protože měla obsahovat pouze jednu postel. Tak. Požádal jsem Julii,
aby si udělala výlet do Čeperky. Nebylo úplně slunečno. A v rámci tohohle dne vlastně vznikly ty fotografie, které jsem si dovolil dneska sebou přivíst a vám ukazuju. Musím se přiznat, a možná bych se i vymezil, nemám rád vyleštěné fotky architektury, interiéru. Kuchyňská linka, mísa, jablíčka, zelený. Proto jsem si troufl dneska přinést fotky, které jsou naprosto civilní. A jak by Lenka řekla, ježišmarja, já jsem si ten stůl ještě nevyměnila. Nebo respektive není tam ten novej. Je tam stůl, který je škaredej, je tam lednice, která je polepená, je tam lampa z IKEA. A myslím si, že podstatné jsou věci jiné. Myslím si, že podstatné jsou proporce, o kterých jsem měl mluvit, když tam bylo to schéma pudorysný. Myslím si, že podstatné je světlo, o kterém můžu mluvit teď. A při téhleté fotce je důležité, jakým způsobem ho do té místnosti, prostoru vpustíte. A myslím si, že důležitá je hudba. A je klidně možný, že ty schody, které jsou na tom záběru vidět, by mohly sloužit nejenom k tomu, že po nich jdete nahoru a dolů, ale že by se tam člověk mohl sednout s kafem. Tohle je záběr na tu terásku a opět vlastně pořád ten motiv toho, že ten prostor je zalomený, respektive ta místnost je do tvaru L, to znamená, že z jedné části vidíte na druhou a v podstatě z jedné části toho domu vidíte zevnitř vidíte na ten dům, jako na tu jeho venkovní část, což si myslím, že je fascinující. Tohle je prosím vás jenom pro informaci. Ten dům má i podkroví. Mně to bylo jedno. Tohoto zábralí tam zbylo podle mě ještě z kolaudace, protože se tam něco dát muselo. A to podstatné, na co jsme se soustředili, byl opravdu ten prostor dole a obytnej. Pravda je, že to otevření nahoru tomu prostoru výrazně pomáhá. A sama Lenka říkala, že to má hrozně ráda, koukat se na tu podlahu dole z vrchu. Možná to souvisí s nějakým nadhledem, který člověk může zažít i v takhle malém rodinném domě a může být v podstatě přesahem a může být obohacující. Samozřejmě, že tu atmosféru netvoří ty místnosti, netvoří jenom proporce nebo světlo. Jedinou součástí jsou materiály a tady ty materiály byly, spousta lidí říká, že dřevo je teplý. Toto jsou smrkový prkna nebo smrkový dřevo, nějaký lepený KVH profily. A pravda je, že i dřevem se dá v podstatě topit, takže se to tak trochu uzavřídá. Já bych ještě v Čeperce na chvíli zůstal. Na návsi jsou 4 stavby. V podstatě nejdůležitější stavby v té vesnici. No a my jsme se jim věnovali takových jako drobných úkolech, detailech. Já začal bych školou, kde zhodou okolností Lenka je ředitelkou. Ta škola je velmi úspěšná, má tradici a jezdí tam, v podstatě si říct, že tam lidé nebo děti tam vozí lidi i z těch dvou okolních velkých měst, což jsou Pardubice a Hradec Králové. A naším úkolem bylo v podstatě vyřešit a nějak dát a přidat jednu třídu. Tam, kde byl původně vstup, historicky a nevyužívaný, škoda to, jsme dali šatnu a v podstatě umístili, vrátili vstup. A tam, kde byl vstup nevhodně umístěný, jsme dali třídu. Tady je potřeba se zmínit o kolážích. A je zřejmé, že tato koláž není úplně jakoby, je trochu zašpiněná. A myslím si, že si všimnete toho, že ta koláž je v podstatě z těch oken, které tam vyfocený už jsou. Ale dodává to určitý živosti. Jednou jsem tam přijel a byla tam garáž. Ono vlastně závisí na tom, jestli to člověk
třeba člověk jako nepřežene a na tu transparentnost, která v tom návrhu byla obsažena a která vlastně byla v určitém kontrastu s tím domem, jestli jste se jako nespolíhali moc. Jo. Pravda je, že kdyby investor, což bylo třeba obec, přišla, hele, ten projekt, který jste dokreslili, že to samozřejmě nebyl jen koláž, je pro nás teďka komplikovaný zrealizovat, tak by člověk pracoval s tyhlema. Ale k tomu nedošlo a je tam něco, co si myslím, že není úplně povedený. Další stavbou je hospoda a tady na té fotce možná si někdo i všimne, že takové věci jako okna, jako dělení oken, měřítko, s jakým způsobem se tam s těma prvkama pracuje, bylo tak nějak jako přirozeně lepší. My jsme se té fasádě věnovali opravdu tak jako velmi, jako to říct, na pár místech. Reklama, nějaký její přemístění, přístřešek nad stupem a zpátky to dělení těch oken. Tohle je koláž, která vznikla opravdu tím, že Lenka z kanceláře vzala existující prvek a vsadila ho vlastně do té fotky. Okna bohužel zůstaly, nebo respektive byly realizovány jinak, ale přístřešek tam je. V podstatě stejný princip a výsledek lze demonstrovat i na domě, který patří člověku, kterému patří ta hospoda. Tohle by mohla být hra, najděte tři rozdíly mezi tím a tím. Tohle je původní podoba, tohle je podoba, kterou jsme navrhovali. A ano, je to zábradlí, je to nějakým způsobem nová výplň toho okna a jeho členění. Tohle je výsledek. Jinak asi škoda. Tak a poslední vlastně dům na tom, na té návsi byla bývalá sokolovna. A on tu sokolovnu vlastní člověk, s kterým jako není moc dobrá domluva. Proto jsme měli za úkol prověřit umístění tělocvičny, protože to je to téma, nebo bylo to téma. Obec potřebovala tělocvičnu v rámci areálu, který je tak jako bokem od té návsi. Atmosféra nebo charakter toho areálu je vidět na těch třech fotografiích. A my jsme nějakým způsobem ve velmi rychlé studii prověřili velikost, umístění. Tohle je vlastně fotka jako bilanční těch variant toho řešení té tělocvičny, doplněná koláží a bez dalšího pokračování a realizace. Tohle je prosím vás ta sokolovna a já doufám a věřím ve šťastný konec. Myslím si, že ta tělocvična by se měla vrátit na tu náves, protože ten dům tam stojí, respektive do toho domu. Tak to já myslím, že můžeme přeskočit. Z Čeperky do Prahy jsem jezdil vlakem přes Pardubice. Tohle je fotka z pardubického nádraží. A Julie, děkuji za fotku. A zpátky domů. Jsme na Žižkově. A proto jsem v podstatě zmiňoval tu otevřenost. Nejenom takovou tu, co architekti rádi jako demonstrují v rámci používání skla a prosklenosti, ale myslel jsem jako otevřenost v rámci spolupráce a v rámci používaných metod při navrhování. Tady v té závěrečné fázi, v části toho mýho povídání bych chtěl vlastně mluvit o modelech, o lidech a o tom, že člověka určitě ovlivňuje, mě velmi ovlivňuje, prostředí, v kterém pracujeme. Tak pojďme dál.
Přiznávám, že jsem měl možnost, nebo měl jsem to štěstí, že se v rámci toho mýho praktikování a navrhování architektury se mi vlastně, nebo nám podařilo realizovat relativně jako velké množství staveb. A jak bylo vidět na těch předchozích příkladech, no některý se jako nepovedly. Jo. Ale to, co díky této praxi člověk zjistil, nebo o čem ví, je zřejmý. A ono jde opravdu o tu komplexnost. A čím víc těch metod při tom navrhování člověk používá, tím je ten návrh prostě lepší. Děláme hodně modely. Vždycky jsme je dělali, ale v prostoru, kterým jsme teďka, zhruba řekněme rok, tak ten vlastně je na to připravený a uspůsobený. A snad i k tomu přemýšlení nebo způsobu, jakým ty návrhy vznikají, přispívá nebo ho výrazně ho ovlivňuje. Ukazoval jsem koláže, který si myslím, že dokážou prověřit spoustu věcí. Ukazoval jsem kresby. Třetinu z toho ateliéru tvoří dílna. Se svěrákem, s ponkem, s cirkulárkou, se vším možným nářadím. Ty modely už nejsou jenom z papíru, lepenky nebo z polystyrenu, ale jsou ze dřeva, ze sádroše, s použitýma ocelovýma prvkama. Vlastně je to takový jako splnění mýho snu, i když pravda je, že ve chvíli, kdy mělo dojít na realizaci, nebýt Tomáše, Maxe a Anety, by jsme se asi nepřestěhovali. Nikdy mě nenapadlo, že bych měl sedět někde v nějakým oddělným prostoru nebo ve svý jako kanceláři. Ten prostor, který tam je, no ta místnost na ateliér je prostě otevřený. Ta diskuze o těch věcech je možná. Tohle to je vzpomínka na Maxe v Římě, to je jeho květina. Docela nedávno se u nás při jedné příležitosti zastavil Emil Přikryl a stáli jsme pod tou cedulí a on říkal, no, tak tohle to by u nás nikdo nedokázal. Myslel školu architektury. A pak říká, a kdyby to dokázal, tak by se nedokázal pod to nepodepsat. Že to je velká poklona Tomášovi, který s Danielem tu cedulí vyřezal. Tak a to je takový celkovější pohled zvenčí na ten náš ateliér. A shodou okolností tam teďka probíhá výstava uhlových kreseb většího formátu, to si myslím, že je taky jako součástí té naší práce, nebo je to součástí naší práce a je dobrý se tomu věnovat v rámci Žižkovské noci. To je pohled zvenčí do té dílny a ty kresby jsou snad na vaší levé straně. Tak a to je ode mě všechno. Děkuju moc krát. Za pozvání. Já jsem koukal, že jsem normálně skončil. Nie ste tu sám, áno. Nevyužili ste úplne celý ten čas, ale dobre, zase povedali ste všetko, čo bolo dôležité, predpokladám. Já jsem si to radši napsal, abych na to nezapomněl. A myslím si, že jsem řekl to, co jsem chtěl. Dobré. Jan Žalský, absolutně zodpovědný. Dobré, všechno je tak, jako má být. Vážíme si hlavně, že jste přišli k nám do studia. A kam teraz smerují vaše kroky? Jaké máte možno ty nejbližší plány na nejbližší dny? Čím jich naplníte? No, já doufám, že moje rodina do Bratislavy dorazí v pořádku a strávíme tu víkend. Čiže robíte si výlet do hlavného mesta, tak si to užite. Máte aj nejaké konkrétne plány, čo chcete vidieť? Lebo zase viem si predstaviť, že môžu súvisieť aj s architektúrou. No tak človek je zvedavý, když přijede niekam, kde byl tak dvakrát v živote jenom. A ja doufám, že my
architekti tady poradí, kam bych měl zajít a vidět to? Určitě, já myslím, že bude čo objavovať v Bratislave, najmä teda, ak ju nenavštevujete často. O to viac si vážime, že ste boli na Dňoch architektúry a dizajnu. Jan Žalský, ďakujeme veľmi pekne a užite si teda ten svoj víkend a ten svoj pobyt. Taky ďakujem.